Takže čau lidi, tady vás potkám a já vás vítám po dlouhé době u nového videjka z Fortniteu. Já vím lidi, hodně dlouho jsem netočil, protože jsem na to neměl skoro vůbec čas, ani teď ho moc nemám. Ale chtěl jsem to zkusit znovu, chybělo mi to celkem. A dneska tady ve Fortniteu si zahrajeme ty nejméně hrané hry, co tady najdeme. Takže jako je jich tady asi hodně. I když jako všude to hraje, tady to hraje jenom 50 lidí. Zkusíme najít ještě něco, co hraje míň. Třeba tady něco, no asi tady nic nebude. Může tak vyzkoušíme tohle, co to tady máme s těma 50 lidma. 2D Christmas, no tak to bude zajímavý. To si dáme si private, já nevím, co to vůbec je. Musíme to vyzkoušet. Tak, když se tady nacházím, startnu to teda. A vypadá to na nějakou one shot mapu. Vypadá to teda dost zajímavě. Jo, aha. To je hodně zajímavý lidi. Jako může to být dobrý? Já nevím. Já tady nemám žádný hráče. Protože jsme si dali private. Ale přijde mi to hrozný, jak je to 2D lidi. Tady vůbec, jak vlastně mířím. Ví to strašně musí být těžký ho tady trefit toho borce nějakýho. Tady je strašně moc možností, jak to střelit. Slyším tady vlka. Aha, počkej, já jsem tam měl ukázaný teďka ten zaměřovák. Takže asi to nějak nepočí, zkusíme tady ty vlky zabít. A tady jsem slyšel nějakýho. Může to být zajímavý v publiku teda. Aha, tak toho vlka asi nenajdeme lidi. Ej, já chci najít toho vlka, já jsem chci ještě vyzkoušet, já jsem ho dal předtím na jeden hit a milujem úplně. O, tady je vánoční stromeček, krása. Jak doufám, že jste si užili Vánoce. A že si užijeme společně tenhle nový rok. A tady jsem slyšel vlka lidi. Někde tady blízko. Jo, tady je! Jo, tam se mi na něm ukázalo, jestli... Aha, mě zabil, dobrý, no. Na jeden hit. Tak nevadí lidi, vyzkoušíme další minihru. Tak lidi, podíváme se, co tady máme. Dalšího zajímavého, co hraje málo hráčů. Už tady skoro nic, tady to hraje vždycky přes 1000. A tady hraje 54 lidí, 2D obideš. To bude zase 2D, hele, ježiš, tady nějaká anime, hele, tady 61 lidí, shotgun, Warzone, a tady tyhle si hry hraje málo lidí, ale vyzkoušíme, mě zajímá to 2D dash oby, to může být zajímavé, dáme si private, a vyzkoušíme to teda, už se nacházíme teda v tom 2D dash oby, a tady mám volit jako mapu. A dáme si hard, jako, to je jasný. Určitě, to bude určitě podobný, jak v tom Robloxu, lidi, snad. Jako nikdy jsem nehrál takhle, jako, ježišmarja, to je hrozný. Nikdy jsem nehrál takhle žádný hry, ježišmarja, to se ovládá. Jo, aha. Aha. Tak dobrý, no. Ježiš, to je strašný lidi. Nikdy jsem jako nehrál takhle ty ostatní hry, jak v Robloxu, prostě takový ty horší. Já většinou tady prostě hraju Battle Royale. Teďka to nový LEGO někdy zapnu. Nebo třeba Save the World. Prostě tady takový ty populární, co tady jsou. Ježišmarja, to strašný lidi. Já jsem takový noob, to je hrůza. Já jsem měl dát nějakou lehkou. Proč tady mám boogie bomby? Tak jo. Ne, to je hrozný lidi. Tak, kousíček. Jezu, dostali jsme se dál konečně. Jdem. No to není zase tak hrozný, vypadá to dobře. Nevím, proč to hraje tak málo lidí. Většina hraje prostě tady tyhle ty populární hry. Ale ono to jako není špatný. Ježmara. Ježmara, co jsem nechtěl tohle. Zkusíme to dokončit. Jež mě se to nechce hrát tak dlouho. No dobrý, vidím to lidi. Tak, teď se pokusíme najít ještě
ještě nějakou, hodně už to hrál se 36 dní, už to hrál 50. Ještě nějakou takovou hru. Freeze Battle, ono to hraje celkem dost lidí. Něco pod 50 by to chtělo. A tady 18 lidí. To vyzkoušíme lidi. Hraje 18 lidí, takže to bude totální kravina. Tak lidi, už se tady nacházím a... Vypadá to tady dost zajímavě teda. Ježišmarja, co to je? To jsem jako spadnul a teď jsem mrtvej. Jo, teď jsem tady někde... vypadá to teda zajímavě, no. Ježišmarja. Teď jsem tady nějaký příběh jenom. Dobře, jdeme. Tady nějaký borec. Dobrý, no. Rozumím ti, jo. No dobrý, já s tomu se nerozumím lidi. Dobrý, nebudu se tady s ním bavit, to je prostě jenom, já nevím. A to je bariéra, aha. Aha. Já odsud jako nemůžu pryč, já můžu. Jo, nemůžu. Jako, co tady mám dělat? Mám získat něco pětkrát, já nevím co. Hele. 10 coinů. Co je tohle? Nevím, co se teď stane. Co jsem udělal, nevím absolutně co. Já mám jít prostě něco, hele, můžu tady těžit? Můžu. Nějakou kytku jsem našel. A počkej, tohle mám získat. Čili jestli tady bude všude počít, rová? Jo. Musím získat 5 tady těch kytek. Mhm. Tak už chápu, proč nikdo nehraje, protože už všechny to nebaví. Aha, ty kytky nejsou všude. Jsem měl akorát štěstí teďka. No to jsem měl sakra štěstí. Prosím, ať už tam je ta kytka, měla se dost... A, další kytička, krása. A už jenom jednu, prosím, tady je. Pojď, pojď. Yes, tak a co teď? Získal jsem 5 toho ovoce, pustíte mě na zámek? Nebo co to je, já se tam chci podívat. Prosím, prosím, že mě pustíte. Ne! Už se spadnu do vody. Babo jedna, já chci jít na ten zámek. Já chci jít na labuť. Dobrý, no, tak tam nedoskočím. No co tady mám jako dělat? Vidíš, to je hra fakt jako o ničem. Kdybych se aspoň mohl buildit. Ale taky nemůžu, ale za tohle to můžu, že? Dobrý. To je jako tady konec. A zkusíme to vzít tady, když to přeskočím. Nepřeskočím, aha. Lidi, já nevím, co tady mám dělat, to je strašná hra. No, tady další labuť. Podíváme se tady na druhou stranu, co tady je. Jo, zase 10 coinů. Ale zkusím tady střelit nějaký shooter. No, už lidi chápu, proč to nikdo nehraje. Protože tady se nedá nic dělat. Je tam bariéra. Nemůžete jít ani na zámek se podívat prostě. Mě se tady není díváno z dálky. Tak nic lidi. Tak tohle líbu. Tak, si tady zkusíme najít ještě nějakou poslední hru, co si tady zahrajeme. A co tady třeba máme? Ukaž, já chci něco, kdy... No, když bylo tam, to bylo, tam bylo fakt hodně málo lidí a byla to hra úplně ohovně. Hele, tady Survivor Wars. Box PvP. Winter Hero, ale tady fakt hraje málo lidí. 400, ježišmar, to je zase obíčko. To je všechno tak jako... stejný, ty minihry. No to je jako hodně stejný. Hele, tady to hraje jenom 4 lidi a tohle nehraje nikdo. Zkusíme tohle lidi, tohle fakt nehraje nikdo. Takže jsem zvědavý, co to bude. Budem první, kdo co tam bude teďka hrát. Když se teda nacházím, tady na tomhle podivným ostrově mám u sebe gunu dokonce. Mám tu heavy shotgunu, nebo jak se jmenuje, nevím. Jo, to tady můžeme normálně fightit, jenže tady nejsou žádný lidi. Půjdeme tady aspoň to prozkoumat. Ale já nevím, proč to nikdo nehraje, to může být reálně dobrý. Počkejte, zkusíme si dát to, publiky, jestli to někdo bude hrát. Už se teda nacházím v těch publikách a je tady se mnou jeden týpek. Čekali jsme tady minutu a naspawnul jsem tady jenom tenhle týpek, yes.
Jo, počkej, to je prostě one shot mapa a nevypadá to tak špatně, lidi. Hele, jdem ho zabít znovu. I když on vypadá... Ne, nevypadá dobře. Co je tohle, jo, revolver. A lidi, já chtěl bych ještě říct, že pokud na tohle video dáte 100 lajků, tak si můžu zahrát Only Up ve Fortniteu. Jo, Only Up ve Fortniteu. Říkám 100, protože Only Up nesnáším. Takže... Proto se mi to moc hrát nechce, ale pokud tady bude 100 lajků, tak to pro vás klidně natočím. Jihy, já s tím lukem nezabiju lidi snad. Sakra, kde je? Jo, on je někde dole. A pokusím se ho zabít ještě jednou. No, tak to je jedno. Takže teď já teda doufám, že se vám tohle videjko líbilo. Pokud ano, tak můžete dát like. Pokud nemáte, tak můžete dát nějaký odběr, ať máme co nejdřív těch 1000 odběratelů. Pro takový krásný číslo a chtěl bych to mít. A tak se teda mějte. Čau.